Dobrý den, já jsem Šedran a vítejte u další epizody takového speciálu z NC Boxu Infinity Evolve, kde jdeme do Dream Worldu, vlastně nemáme a vlastně navíc, jdeme zabíjet draka vlastně, to je ono. Ahoj. Zdravíčko. Zdravíčko. Salut. Ahoj. Okay. Tak jo, hele, já si budu vyhazovat perly. Perlu, jo? Zní to jako plán, jsi tady nebohatší, ty jo, tak pořádně do toho zainvestuj. Směrem. Takže tak, se bude, hledá... Takže dostane blok diamantů od všech. Zní to jako plán? Bloky diamantu si vyzvedněte u Šadrana, my už jsme mu všichni dali, takže on je má všechny ty naše. O tom nic nevím teda. To by řekl každej právě. Takže o tom tak nic nevíš, že mám tebe bloky diamantu. Dobře, dobře. Okej. Okay. Poška. Takže a hledá se zatím pevnost. Viděli jste někam, kam šla ta jen... Jo. Hurá, za nuse. Dobrý. Slušní lidi chodí po zemi, tuláku, jo, mimochodem. Jo, já nejsem slušnej. Já taky ne, chodím po vodě. A hlavně nerad plavu. A pavouček jde s náma ještě. Ou. Oh. Pánové a dámo. Pozorňuju, že je to slušná jako splavání, jo. Ojej. Ty zaplavem, jo. Kdo tady plave? Musíš chodit po vodě. Jak po vodě, já lítám. My jsme iba obyčajní ľudia, my nemáme takové možnosti. Ty jsou různě úrovně zlepšení. Jeden lítá, jeden chodí po vodě. Já mám aspoň rychlou vodu, že se rychle plave. Já se tady budu trochu plazit, no. Tak loď, ne, to jistí. Aha, loďka by šla. Vody daleko. No už plavou tak. Taky sotva vás mám v dohledu, jestli chvilku počkáte, ať se neroztrháme. No, ale mě hned mě dožene ženét. Dobrý. My vám potom pošlem fotku. Co takhle tady porazit pár stromků a naházet jim ločky? Aha, to zvládnou. Vyť už plavou. Je tam druhý breh? Je tu ostrůvek. Ostrouček. Tak uděláme, potěž to, já jen tam já za nima zalítnu. Už jste ztratili asi z dohledu, co peloton, vy dva no, vzadu? No, teďko tady vidím nějaký ostrůvek právě, no. Já jo, už vás vidím. Už se blížíte, no, jdete jo. Dobře. To je nepřipravenost. Ty krás, oh. Magnet, hustě. Dobrý. Pak klim ten už tady taky lidi, ale letím za nima, jo. Tamhle nerala. Ty dva. To jsou boty s Depth Striderem, ne? Tak, Nero, počkej. No, stojím. Aj, tak ta šla dolů. Počkej, tam to blíže já mám ještě dvě. Hodám tu blíže k brehu, to je Swift, no. Swift Swim. Jo, dík. Cool. Peku, peku. A za mnou. Jdeme napřed, jdeme napřed. Haha. Hlavně pozor asi. Myslíš, že šla už pod zem? Ne, do vzduchu. Pardon. Oplavím to, nebudete asi se tady někde setahovat. Ajaj. Šadran vrhnul a jde napřed. Jo no, já jsem si potřeboval vyčistit žaludek, tak jako... Dobrý, tady hele zakotví, já už půjdeme muset svých. Včera byla tak. Sobota, znáte to. Co pak bylo dobrýho? Ale... Nic extra. Ale něco mi ti říká, že si zapřestujeme do plus, x bude nějakých plus. Ještě by takových... Jsme se mohli naportovat k někomu domů, že by to možná bylo to?
Zrovna nedávno jsem se díval na Wikinu, jak se generují ty právě ty pevnosti a generují se od kolem 0,0 souřadnice do vzdálenosti, myslím, nevím, 500 bloků nebo něco takového, takže možná tak budeme muset no, k tomu kladnému plus. No, teďko jsme to, takže máme ještě 500 do nuly, jo. Jak kousíček. To doběhne. Udějte si loučky, pojedeme zase přes vodu. Ale je to bažina, takže to bude větší zábava. Aha. Jsme všichni, nestratil se někdo? Ještě ne. Tím to vypadá dobře, ne? Už to lehce zatáčí. Jsem z toho přišel o perlu. Já tady na ně. Máte? Ty kde se flákáte? Jo. Koupeme se. Nic. Hlavně bacha. Lodička se mi rozbila. Tak my jdeme na draka, hlavně vy si tam koupete. Strašný. Hlavně bacha na to. Aby nás nenašel po pachu. A tak by se tam stačili iba vyjsť tulákom, no tak, aha, vidíte? Já tady na vás ohlížím, abyste se moc nerozepekli. Počkej, klikám. Tak já už to mám najty. Teda jenom někteří se koupem, někteří tu jezdíme na lodičkách si zatím a tak. Yeah. Atrakce pěkně, že jo, cukrová vata. No je, je. Pak jsou z toho ty vrhy. Tak jo. Je tady nějaká normální, jo. Jo, už vidím šadrana na mapě, jo. Jej. Budem tam skvěle. Jdeme kopat, jdeme kopat. Já to uzavírám samozřejmě. Máme ti tam pak nalít vodu za tebou? Jo, no, do krku pěkně. To je nejlepší. Ulovat vodu, pro vodu, pošlete lábu. Jo, no, to taky sníží fall damage. Funguje úplně stejně. Jo? Jo. To bych nevěděl. Chceš to zkusit? S lektvárkem bych to zkusil, ale takhle asi ne. Mám jít pro vodu teda? Já mám vodu. OK. Máš křídla? Tak prosím. Sled se slowfallem třeba? O, už to, už to teče. Díru, díru, ať se to nedosteče nikde. No, prostě. O, dobré. Ježi, ty připraven. OK, jdeme preskumovat. Jde. Takže vzhůru do dungeonu. Máme hledat cílovci. Ty krás, mám to. Rychlost. Už máme místnost, jo, pěkně. Tady je poněkud čma. Má to někdo světlo, nebo rozbijeme ho? Rozbijeme světlo? Mám tak točky, mám točky. Tak já to, taky. Tak to osvětli a zatím to tady hle. Rozbijeme táborák a to bude světlo. Z těch malých a mých věcí nevím, které zvolá padají emerald fragmenty. Tak, kdo jde první? Kdo má stavební materiál, aby tam udělal případně mostík? Já mám nějaký cobblestone, když tak... Jetpack, no. Ty litáš, tak asi běž, no. Ano. Tak mistr včela šel první. Počkat. Ne, nešel, aha ne, to jsem si poplet. Musím postavit. Ups. Wow. Tak zatím nevidím. Vojt, ale jo. A to, já jenom natěžím něco na postavení. Tady to, se dá skočit. Už můžeme se připojit. Asi jo. Jo,
Takem bezpečně to vypadá. Tak jdem. Poslední věta před smrtí. Teď jsem u někoho v hlavě. Jsem já. Doufám, že se ti tam páčí. Co se mu tam máš říká? Tam pořádek docela. Tak. Tak jo, takže obláčky. Naturový cloud. Spousta ender lilies, jasně. Cože? Mrak umřel, nebo co? To si děláte srandu, ne? Co, je po něm, nebo co? To? Jo. To jsem fan, čo to? Jo. Au, au. Tulák ho sejmul? Tak to šlo rychle. Srdíčko tam máš ještě drakonické. Jo, a tady to nahoře nevím, jak se sundává. A XP na mrakcích, ono myslím musí nějak dokroužit ještě. Ale na mracích zůstaly XPčka. To je dobrá práce všichni, tak smažeme mapu, začneme znovu. Tak asi nebudem rozbíjet ty krystaly, třeba se s nima něco dá dělat, že jo? Jo, no, vypadá pěkně. Jo, právě proto jsem je šel takhle. Takže počkej, to mám. Co by se s tím vydali robit? Na všechno jsem vybavený, jo, špadlo dolů, co ho mám u sebe. A čím jste to zabili takhle rychle? Signalum Crest bylo maximum vylepšený na damage. Takže jeden výstřel stačil? Pár. On si jde hrozně rychle za sebou. No proto. Veď se můžeš sebrat tou fintou. Já jsem vybavený na to. Vážně, jsi si jistý? Ani jsem nestihl udělat sněhuláka. Joink. Tak já si tu postavím zatím asi farmu na endermeny nějakou. Děláme si tu. Joink. Jsi vybavený? Jo, jsem. No. Počítal jsem, že bude. Half block. A něco, pod co se endermeny nedostanou. Já to tady budu, to sebere, no. Takže tady budu stát. Skill, ne? Tady bude. No a máte endermeny, no. Možnost. To je krása. Alebo enderdry, alebo nějaké úle, kdyby jsme tady vyšli. Já jsem chtěl vidět nějakou krev, tyjo, když jsme sem šli. No, tak to jste mi ani neměli poslat. To jo, to ne. Já bych dal možná ještě to, fight nějak. Tady mezi náma PvPčko, každý si stoupne na jednu stranu ostrova. Odpočítáme to, co vy na to. Ale jestli byl ten drak takhle rychle mrtvej, tak nevím teda. No to by tu lak přišel, ako by uviděl toho, by jednoducho zmazal. To by nebylo fér. Se stačí uhejbat, to lak se stejně netrefí. Ten drak je jenom hodně. Stáhnu zvuk, protože to přes ty endermeny vůbec neslyším. Jo, to je zatím nejlepší záběr. No, travuj. Já to spíš mám kvůli endu, endstoneu. Jo, no. Já sem potom hodím asi jenom, aby se ze spavnu dalo. Tak udělám ze spavnu sem port přímo. Abyste se mohli ze spavnu dostávat. Jinak myslíš si, že kdyby si ty kryštály ty na těch vežích strčil podobně jako to vajce, tak by to vypadlo? Hele, za pokus to stojí. To jo, no, to byl asi nejlepší záběr, jak no. Tulák tady umře.
A hlavně, jak si to vymohli do tváře, no? To si vezmu mraky na doskočiště. To by mohlo zafungovat. Určitě, kvůli tomu jsme sem hlavně šli. My jsme šli hlavně obdivovat tuláka, ne? Jo, já to ale ani neviděla. Já taky ne, no. Já jsem to jenom z doslechu. No, já jsem zobral 40... Já viděla draka jenom, jak umírá. Aha, já jsem vám zobral 40 expo. Tak jsem zvědá. Rozbil se ti píst? Jsi stál málo blízko u toho. Či pak je to šíp. Není podepsaný, to je proti ženevským konvencím. Dej mu. Oh yeah. No tak teď už flegmatiční nejsou teda. Po mě jdou tři. Už možná víc. To máme ukryt, pojď. Ty jo, tak se mi podcenil opět. Bordy. Tak to stačí jenom dávat a zlejvat na enderpearly. Naštěstí vlastně můžu back. Uha, padl mi ten treasure z toho Enderman, nevím, jak se volá. Jo. Rozkopím ti hrobeček. Už jsem u něj. Ale mezi tím tady vylezl, děkuji za to hlkno, kostěj. Okay. Jde po tobě Enderman. No nic, já si aspoň natěžím ještě nějaký obdian. Kuba, ty taky těžíš? Endstone? Šadra ne? Ne, já jenom zarovnávám tady plochu. Trošku koušou, no. Teď se hezky zadařilo, výborně. A i hlavy jsou z toho. Au. A když už tu jsem, tak bych si mohl vzít Endermana do sítě. Někde nějakého Enderouše. A je pryč. Ještě jsem naštval další, jo. Nějaké ty XPčka. Co ty pekli, co teďka plánuješ dělat? Já teďka teprv magma, jak to je, magma crucible a aloe smelter a takovéhle věci teď chci udělat. Aha, máš něco konkrétního potom v plánu? Ale účel právě za něčím, že bych směřoval teď něco většího, byla ta želva a teď žádný větší cíl ještě jsem si nenašel. Aha. Na ty teď pracuju já. Já jsem ji vyrobil, zjistil jsem, že mě to jak extra moc nebere, jak jsem si říkal, že asi půjdu do nějakého jiného těžebního systému. Jo, možnosti tu jsou nějaké, no. Já právě chci želvu univerzálně, že bych s ní stromy těžil a tak něco, že si vyhraju Jasně. S těma programama. To je dobrý vědět. Na stromy dokonce plánuju takovou, co by jí nemělo vadit, že odejdu z čanku, že umí pokračovat, kde skončila, když se zase vrátím. No a jak se vlastně dívám, dochází mi, že by možná stálo za to napsat si programek pro želvu, kterým by stěžila ten obsidiánový sloup. Haha. Excavate 3? Něco takového. Ještě jsem se rychle vrátil na spawn a vyrobil jsem si želvu, nebo programek pro želvu,
Aha, 3, tak to jsem blbě počítal. Já jsem počítal, že to je 4x4. Problém, programek pro želvu, který by měl skopat tady ten obsidiánový sloupec. Akorát, že teda já jsem počítal s rozměrem 4x4, oni jsou asi různé. Tady ty složitější jsem neřešil, jenom ty tenčí, a tady Milánek právě kope. A vypadá to, že taky 3x3. Aha, takže standard jsou 3x3. Dobře, takže upravíme programek ještě rychle. Tak, programek jsem upravil, ještě jsem ho vůbec neskoušel pustit, celé to pustím prostě na poprvé, risknu to, myslím si, že tam bez tak bude nějaká chyba, ale zkusíme. Takže opět programek můžete používat, jestli vám k něčemu bude, má tenhle kód a nazveme to sloup třeba. Nějaké palivo, jo, má ještě 1900 paliva, můžeme jí třeba nějaké trošku přihodit, ale já myslím, že to jí bude stačit. 2000 kroků, jestli to má 9, jeden ten, tak to je 10, kdybych bylo 10, 2, to je 20 pater, kdyby bylo 2000 kroků, jo, to je v pohodě. Dobrý, takže to zastavím. Želva se položí tady na kraj před ten sloupec a měla by sama poznat, až dojede nahoru a vrátit se zase na zem. To jsem zvědav, co vůbec, jestli se vůbec rozjede a co bude. Sloupec. Haha, jak jsem to nazval, asi jenom sloup. Jo. Tak jo, zdá se, že kope správně. Teď by měla zajet někde. A nekope. Co? Cože? To bylo velmi podivné a naštval se Enderman. Padá to tak. Ještě kde je? Pojď. Ježíš. Jo. Program se zastavil. Dobrý. Tak. Doufám, že jsem naštval další. Nebaví mě to furt běhat tady, jo. Ještě jednu a je po tobě, pojď. No vidíš. Tak jo. A co tu máme blbě? Takže s želvou je něco špatně. Mám chybu v programu, evidentně. Teď ji budu muset umístit tady, do větší výšky. Jednak se chci podívat, jaký má obsidián vlastně název. Já mám možná špatně udělaný test. Minecraft dvojtečka obsidian. Takhle to si myslím, že zrovna mám. Takže se jdu podívat, kde jsem udělal chybu. Jo, už asi vím. Zase trochu boje. Tak, takže nová verze programku by byla. Mám to úplně jinak. Patlám to tam tak od pasu, jsem zvědav, jak to zas dopadne. Takže smažeme sloup. Ale. Delete sloup. Tak a znova ho paste binnem. Ne, on si to nepamatuje po vykopání. Dobře. Takže takto. A zkusíme sloup tedy. Načti se, spust se a uvidíme. Měla by teďka tak trošku divně objíždět dokola, ale to bylo rychlé řešení na stále situace. Teď se ukáže, vyleze nahoru, obejde to, ježíš, úplně zvláštně, úplně zvláštně. Chacha. Takže opět nějaká chyba. Podle toho, co vidím v programu, by to fungovat mělo. Ještě se podívám teda, jestli se mi nahrál správný program. Krok. Mě zajímá vrstva. Jeden, druhý, třetí. Aha, čtvrtý. Špatná. Špatná verze se nahrála. Takže dáme exit a znova delete sloup.
No, ale vždycky zapomenu zmáčknout mezerník, aby se to dopsalo. Slope, tak. Pastebin už si zase nepamatuje, samozřejmě, no jo, no. Get, mám to, jo, ještě to mám naštěstí ve schránce, tak zkusíme teď. A znova. Kopej. Překope, no a pak by měla si popojet o jedno výš. Zjistit, že tam je další obsidián. Ne. Úplně nesmyslně. Tak to je pravděpodobně nějaký problém s kešováním té verze, protože na pastebinu to mám správně, ale tady stále nic, zase blbě. Takže želva, stĺp a ukaž, co teď. Není boha. Tak, projeď si to. Ne. Ne, prostě ne. Pořád dělá úplné nesmysly. Akorát teda, že se správně vrací zpátky. Tak to bude chtít důkladnější analýzu problému. Je to tu bez tak pořád blbě. Ve funkci vrstva musí být jenom tři vrstvy. Jedna, druhá, třetí. A tady ta tu nemá co dělat, ta čtvrtá. Tak, další pokus. Teď už by to snad. Další obsidian samozřejmě. 9 kousků pravděpodobně. Teď zase naštvu nějakého endroše. Položíme želvu. A jmenuje se to endos. Tak nějak jsem to pojmenoval. Tak co teď, želvo milá? Měla by vyjet o jedno dál. Výborně, zjistit, ano, testnout obsidian, obět si to zpátky na původní místo, což by mělo být tady. A těžit další vrstvu, paráda. Tak jo, měla by dojet až nahoru, tam zjistit, že už žádný obsidian není a zase sjet sama dolů a ukončit program. Ha, teď se ovšem... Aha, jenom dvě vrstvy, jo. Tak ještě budu muset upravit. A opět tu máme další pokus. Už jsem si musel postavit schodíky, abych tam tu želvu vůbec mohl nasadit. Takže zkusíme příkaz endos. Tak, to by byl jeden. Je to neefektivní, šlo by to napsat líp, aby to hned zpátky kopalo, ale ono to objíždí složitě, protože jsem upravoval už existující program, který se mi nechtělo až tak překopávat. Ale teď to byly dvě vrstvy a želva jde pryč. Úplně pryč. No jasně, skvěle. A teď jde dolů. Opět Enderman neopatrně. Pojď znova. Zdechni. Tož. Strašný teleport, jak už jsou dva. Se tam sice třepe, ale doufám, že to neznamená, že jde po mně. Ne, zdá se, že je klid. Takže opět další problém. Další chyba v programku. Opatrovíš, to už známe. Obět, jasně. To už taky známe. Vykopat jednu vrstvu. To už by fungovalo, ale teď potom přechod z té vrstvy, teď potom, to je hezké spojení, teď, tak, teď si zajeď, otoč se, zjistí, oběť, jo, vypadá to, že už se chytla a už jede. Ještě je tu nebezpečí, že pojede do nekonečna a nevrátí se. To bych nerad, asi si prostavím nahoru
abych ji tam případně mohl nějak chytit nebo něco asistovat. Ale snad to nebude nutné, snad sama si jede dolů. Nemám ani tolik koblu. Pokud by se pokusila sklidit ten tu věc, tak by to asi odbachlo. To by bylo nemilé. Kde je? Jo. Jak to s ní vypadá? 37 obsidiánů. Můžu si ho vytáhnout zatím. Takže už máme stek a kousek. Takže konečně to jede. Za tu dobu už bych to měl ručně skopané dávno. Ale teď ji můžu i přenést k dalšímu sloupu a pokračovat. Poslední vrstva, teď se ukáže, vybuchne to a sejme to i mě. Uvidíme. Jinak kope rozhodně rychleji ten obsidian, než já bych se patlal s krumpáčem. Tak, a co teď želvo? Vyjed nahoru, podívej se. Výborně, výborně, jede dolů sama. Zase někdo, doufám, že to je jenom zvuk opět. Zdá se, že ne, že fakt se někdo namích. Nebo to je naštval šadran. Jo, tak je tu jeden čekající. Postavím se zády, ať mi to kryje záda snad. Aha, takhle už karedě. Ze zhora asi. No jasně, už vás je víc. A dvě sedíčka, no tak to určitě dobře dopadne. Rychle pod střížku. Stihl jsem to. No, to bylo těsné. Šadran tady staví nějaký palác. Brutus Maximus. Já tady mám želvu. S obsidiánem. Takže jo, dvě a něco. Mám to tu stěžit takhle všem bezohledně. Nenechat nic ostatním. Ještě jeden ten 3x3 bych si vzal. Fíha, cesta. Takže tady ještě pustím želvu. Hezky od země tentokrát. Jak se to teď jmenovalo naposledy? Stlup? Žeby? Asi. Nebo ne? No doufejme, že to bylo stlup. Nazdar. Ty jo, vždyť jsem ti nic. Kde zas? Odkud? Au. Kde seš? Už ti to přešlo? Snad? Jo. Tady už to jede asi třetí patro, takže to vypadá taky úspěšně, že ta želva bude správně želvovat.